tam a někdy projížděla, nebo dokonce už si tam byl a třeba jenom den tam strávil, tak si to dozajista pochopil, že Třeboň je fakt piči město, prostě je tam hrozný zevel, ale přesto každý týden se tam vracím jako kreten, 300 kilometrů se tam trmácím, častím akorát tak ztrácím, ale co naděláš, celý týden to tam prohulím, a když trávu máš, tak to jedině se nenudím, špeka ubalím a do skla naspuháš, a že ze školy nic nevím, že nic neumím, tak to mě teda neznáš, a pak mě nezajímá tvůj komentář na to, že jsem rybář, podívej se na mou tvář, asi nevypadám jako farář nebo modní návrhář, ale ty vypadáš jako hodně velký smolař. Když se tu obouváš do mě a do mých big apel a dobrých 120 je tu nás, kolik je vás? Všetci se sesypem na vás naráz a prvý ráz, asi neustojíte, se vás, jo. Každý den na někoho najebaný, zasraný internát, fakt to tam nemám rád. Nebudu radši jmenovat, byl bych prostý, musel bych nadávat, ale na některé brzo spáchám atentát a za trest budu opisovat internátní řád. To asi nasrát, se běžte probrat, na to se vám můžu leda vyjebat. Větu ani nedopovím, jsme na zápis, pojď to podepsat, já ti ten papír můžu akorát tak roztrhat. Ale má to i své světlé stránky, kamarády, co ti pomáhají hulit skanky, nabalovat frajerky a občas si pěstovat nějaké venky. No tak se prober, z té diskotéky brácho, máme tu spoustu chalanů, co fakt stojí za to poznat, jo, ale i také kretény, co se tě snaží přesvědčit o tom, že zežrali, třeba deku, plato na to, se dá říct, no prostě pako. Ale máme tu i lepší kusy, uvidíš 2metrovou gorilu, co hadrikaje na x nosí, tak to je Peťan. Chalan z Vrbičán spolu piču s Bobinem, ať už liskou nebo vínem, ožerou se tak, že skončí někde pod stolem. A my s Davem se radši opijem, zhulíme nějakým dobrým modelem, a když je to málo, tak si flašku vypijem, ale a poblijem, takhle my to vedem, ve velkým stylu jedem, hledat co svedem, jo. Třeba si ohňostroj na internátě odpalujem, nebo si na chodbě fotbal zahrajem, samozřejmě nic nerozbijem, po ničem nekreslíme, ani zneníčíme, starší zdravíme a na pokojích nekouříme, nehulíme, nekalíme petardy, do šuplíku po chodbách a z oken neházíme, takové nápady fakt nemáme, slušně se oblíkáme, jednu velkou piču si z vás děláme, jednou ten internát na prach rozsekáme, spálíme a zašlapeme hluboko do země, nicméně my tu zůstáváme a ti, co nám nesedí, se dozajista brzo sami projeví a závěreční fázi sami sebe potopí. Nějaký rozruch stropí, ale brzo se to ztratí. Příklad Jiřího Boboty, kouřícího za peníze kokoty, kamaráde spletl si splek, máš 100% navíc patříš do jiných party mezi saláty, mezi buzeranty jako city, spalešníkár from Kokoním City, jo, vypořádáme party, zase bude zlitý, vrátit se na Inter, bude asi složitý, městem se trmácíme a za kundama hlavy otáčíme, jo, na frajery přísně civíme. A měl bys přejít ulici, když proti tobě jdeme, protože my už hýbat nebudeme, respekt si tvoříme. Pošlu na tebe frajera, co sotva po brážu mi sahá, ale všechny si vás hravě dává, i když možná na to nevypadá, ale ne, jeho tělo, ale tvoje k zemi padá a na záda. Říkáš si, jak to udělal, pozdě zdravé, kdo ho nezná, ten si nezahrává. Píšu, kdo ho zná, ten si nezahrává, Erik nebo Gabi, říkejte mu, jak se komu líbí, jak jste zvyklí, jako kamarádi, já bych řekl, no prostě Gáborek ze Plzně týpek, co asi zhodně ranařem a výpek, a co ten, co před bitkou neutek a celý zbytek, ti, co jmenováni nebyli, ale tyhle rýmy slyšeli a v ní se poznali, tenhle ten příběh se mnou prožili a jeho kapitoly tvořili a tvořit pomáhali, z rodu toho všeho stáli, něco osrali a něčemu se smáli. Se mnou dýmku míru podpálili, do kolejí poslali, všichni se zhulili a teď už je to vážně celý, jo, Rastý Zlín.